Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replay. Tentokrát to bude s tankem Cromwell Ben, nebo jak já mu říkám, a nejenom já, Bromwell. Uh, bude to velmi zajímavá bitva uh, na Castille, což je pravděpodobně má nejoblíbenější mapa. Řídím-li uh, řídím hodně pohyblivý tančík, takže ať už je to třeba Bromwell, nebo nějaký Light, nebo obecně Metka, V případně TDčka, máme-li tu stranu právě kde jsme začínali. Uh, Nejdříve jsem se rozjel tady na střed, uh, kdyby jeli na ten kopec, kam se teď právě koukám, nějaký heviny. Tento spot na tu T-150 nebyl můj, každopádně nic mi nezabrání, abych si do ní vystřelil. Doměřuju její weak spot, trefuju a zajíždím s tím, že se rozsvěcuju a ještě tak nějak to předpokládám, že do ní stihnu ještě jednu ránu, Uh, trošky, tohle už byl snapshot, uh, šťastný, že byl do pásu. Uh, tady bylo trochu štěstíčko, že mě KVSka minula, ovšem uh, já jsem rovněž netrefil. No a není vidím, že na kopci uh, na, nebo u kostela je VK, takže se o něj musím jít postarat, aby mě dál neprudilo. On mě tady bohužel čekal, že mi dal ránu, mě se tady. Měl jsem docela štěstí tu hru. Měl jsem hodně velký štěstí tu hru. Snapshotem do věže vedle děla, krásně jsem trefil. No a nyní si pro ně dojedu, já mám víc HPček a mám lepší DPMko. A tento takzvaný engagement bych měl bez problémů vyhrát. Jedu tady spodem, nezdím nahoru, protože uh, je to zbytečný, když toho můžu obět, kdyby na tom kopci zůstal, nicméně já vidím, že si jel a že tady naše to VKDčko Uh, ho hned začalo uh, zpracovávat, tím, že já jsem mu dal ráno, to VKčko mu dá ránu, já ho teďka bohužel dingnu, uh, protože jsem střílel ze třetí osoby, možná to VKčko nabí tak dlouho, nebo nevím proč nestřílel, každopádně já jsem ho zabil. Takže jsem se zajistil svůj první kill a nyní jedu nepřátelskému týmu na bázi, s tím, že doufám, že buď potkám nějakýho afka, anebo budu moctřílet ty Kempry, například to SUčko, případně tu t 150 na prdel. Teď jsem chtěl si najít, abych mohl střílet tu c 150 ale pak jsem tu našel Avk Arla. A Avk Arla je docela žrádlo teda. Nebo jsem z Héčka, protože vím, že má velmi, velmi slabý zadek věže. Bohužel tady to sučko e, mě naspotilo, otočilo se na mě. tím, že vystřelil, tak se teda spotlo zpátky. E, druhou ránu mě dinglo, já teďka do něj jsem mezi tím dal už e, tři rány. No a nyní e, zaslo, tak já opět zkusím pík na to Arla, dám mu hečku na prdel. E, no a teďka se jenom teď poslední jsem vypotřeboval, teď jenom se potřebuji vypořádat s tím SUčkem. Teďka jsem mu dal ráno, bohužel on mi vrátil. já teďka budu hodně agresivní potom tom A teďka se, se, tu objevil problém, protože se tu na mě valí ta T150 a M4. -ka. Já couvám, couvám, M4 mě trefuje, já jí dingám. to VKčko tady udělalo pro mě dobrou věc, ono tady skočilo přede mě, takže nepřátelé budou střílet do ní. Já jsem zabil M4. -ku. No a Teďka to vekačko umřelo, ale já teďka uh, jsem mohl zabít sučku, Bohužel, má rána netrefila. Teď jsem se snažil vyjet nahoru, bohužel nevyjel jsem, byl to moc strmý kopec. Uh, a teďka jsem si myslel, že jsem mrtvý, protože ta T150 má 107 mm dělo a mohl mě zabít. Nicméně, on stříl za jízdy, netrefil mě. Uh, nabídl se dlouho, nabídl kolem 10 sekund, takže já mám do něj my teďka jsem měl minimálně ještě jednu ránu. Štěstí jsem měl, že jsem stihl píknout a že mě ho zabít. Jách Panther mysnul mě. Neskutečné štěstí. Teďka jsem mu dal ránu a můj spojen za mnou ho dokončil. Teďka dokončím SUčko a zbývá, zbydem ještě jedna rána do toho, do toho Arla. Škoda, že jsem ho teda nezabil, mohl jsem mít válčníka, ale nevadí. Pěkná emečková hra, High kalibr válečník, pěkný profit, co se týče kreditu a pěkný základní exp, protože to bylo dost nablízko. Uh, viděli jste jenom neskutečné štěstí a jak se dá využít hlouposti proti hráčů, když uh, nenecháváte například doměřit trány nebo střílíte za jízdy. Ten Jachpantr mě mohl bez problému zabít, měl mě na rol, ta T-150ka taky zbytečně střílela za jízdy, Jachpantr zbytečně střílel bez doměření, takže... Tak, doufám, že se vám tato taková spíše sranda by to líbila. Pokud ano, můžete toto video ohnotit lajkem. Uprostřed máte tlačítko odebírat, můžete se podívat taky na má další videa. Pokud se vám bude líbit, tak právě odebírat můj kanál. Kole máte odkazy na nějaká další videa, která by se vám mohla líbit. Takže určitě se na ně také můžete podívat. Já jsem teda Sero, ještě jednou vám moc krát za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.